Snad nahrávám. Pozor, pozor. Jdu si pro brokovnici. Au. Moje brokovnice, moje brokovnice. Kdo mi to vyšlo, co to je? To je batucha. Trochu nebezpečný. Hahahaha. Sorry. Hořel jsem. Tady vnícha hází dynamity mimochodem. Zhoří. Ops, sorry. Au. Hele, já ještě žiju. Mám brokovnicu konečně. Už jsem se lekl. Další brokovnice. Vydržte. Bacha, tady to bude bouchat. Dobrý. Já doufám, že to nebude moc řvát. Oj, oj, oj. Jo, má to celkem dobrý zvuk ta hra, jako. Aha, on se tady válí. Ou, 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 ou. Jeden dole. Druhej do. Ty vole. Au. Ale civilista. Ne, ne, nezabíjej. Proč? Oni jsou zdovolen nějaký trestný. Jestli chceš, tak se zabíjej. Myslím, že nežijí v tomhletom světě. Nihilistickým. Jako, když si hrál single, tak je lepší je prej nezabíjet, že... Ty vole, zabil mě mnich s Thompsonem, to snadné. Jo. To zase má dobíhat. Hele, já jsem to taky dobíhal, jo. Horší to bude, až budem v jiných levelech. No. Třeba v karnevalu. Tempe bacha. Mám se, že trefil. Pojďte si pro klíč. Trošičku jsem ti pomohl. Jankyšem. A, fuj. Klíč. Děkuju. Mám 23, kdyby si někde viděl igravy. Kdyby za ně vděšný. A. Nemám náboje, kdybyste někde viděli jaký náboje, tak mi taky řekněte. Asi budu házet dynamity. Tak si to překvrňá. Jak se hází dynamit, co to dělá pravý a levý tlačítko, jak je? Pravý pustíš ho pod sebe, levý hodíš ho před sebe. Pravý ho jenom jakoby natáhne, ale ne to, nebo ne to ještě. Tak mám zvláště, mám zkusit. Díky, pánové. Velmi milý. A klíče se musí znovu získat. Jo. Ten klíč je v tý, jak se tam střílel přes ty mříže, jestli chceš. Já už jsem si udal. OK. Jo, aj. Ještě si dobro Thompsona. Tady co taky? No, on je tady s Thompsonem, hajzle. To mě zabije. A já ho upižlal vidlema. Life seed, nice. Jsem si že vzal ten štít. Oh, asi to nepřežiju. Pánové, helpněte mi někdo. Sakra. Tady je štít, co to všecko je, trochu. Já vím, kde jste, takže. Je tam, Bartucha, pamatuješ, kde je life seed? Jo, 200 životů. Z toho okna. Mhm. Tempe, kde si ti ukážu, kde jsou životy další. Já jsem teď byl vedle Bartuchy. Jo. Mám už to, takže. Máte, jo, tak si to vemte. To je kdo, jak pro... Ale nějaký hajzlek s Thompsonem tady. Prýt, asi dobro life seed. Jak si to tím níši vůbec hřvou? Někde hele ty nahrávky jsou. Myslím, že když máš tu GOG verzi, že je tam u ní i soundtrack. Co tam ty dveře? O, dobrý, dobrý, tady je klíče, no vemte si ho. Mám secret, ale musím k němu doskočit. O, jdu si proti životy. Skoro. My tady ještě nejsou, jo. Bartucha, ty jsi skočil proti životy. Pro life essence, jo? To je life seed, tady. Jo, life seed, teda. Už můžeme, kde jste všichni? Já se snažím doskočit si pro secret, ale nějak se... A kde? Tady musíš těch hlaviček, dívej. No to já se snažím celou dobu, ale nedaří se mi to. Takhle, to je stačí, ne, jenom proti té budce skočí, že on jak vyskočí nahoru, tak to veme. Ne, tady pro tý. Tady, přímo naproti té budce, kde to je potom ty náboje. Co to tady bylo za secret? Tam je fer, tam je armor. Už ho mám. Ty tempe skáčeš úplně do jiný telefonní budky.
ještě víc nalevo je ta budka. Jestli teda chceš ty náboje do tý. Ale ty už tam nejsou, nebo? Ale jsou, oni se objeví. Vidíš? Jsem nevěděl, že to vezme, víš? Jo, jasně, rozumím. No, to je... To ono je to učené z těch her docela známý, že to berou. Pustil jsem gramofon. Kdo zapl ten super? Já jsem ho pustil. Uni! Z čeho tam? O, oh, ale ty jsi pistolník. Já vím. Jdeme do endu. Nevím, kde jste, já už jsem se ztratil dávno. Tady je letucha u mě. Na ty druhý schody. To já nechápu, čemu je tady to tlačítko. Kde? Tady v té skřínce, už to zjistil jsem. A kde jste? V té kuchyni, víš. Když to podržíš, ono se to zavře. A já jsem to podržel hodně dlouho a někde něco bouklo. Já jsem to udělal. To jsem udělal já. Dobře. Hoši, mám neviditelnost. Aha, teď jsem tě možná trefil. Vidíš mě? Jo, vidím. Jako ducha. To připomnělo úplně. Ty dveře super. Pojďte. Jo, jasný. Tady je Bartucha. Tady pánové. Vlastně kam lezu. Tady pánové. Tempe, kde jsi? Mně se to zavřelo, já nevím, jak se to otevírá. Počkej, jdu pomoct Tempovi. Pojď. To dámhle. Ty zase prd vidíš, ne? Nečekaně. Mně nefunguje full screen. A jak to že ti nefunguje? No nevím, prosím, mě to vrátí do okna. Looks like my train's coming. Oh, ty už jsi u vlaku. A já myslel, že si chcípnul Bartucha. Oh, sorry. Nevadí, stane se. Jo, stejně hele, teď konec kola. Asi když... jenom tady pobyl ještě Bartucha. Ne, počkej. Bartucha, naber si ty věci, jestli chceš. Počkej, ještě něco bych si tady mohl vzít. Víte, že do toho tunelu se dá běžet a pak vás zabije vlak. Jo? Mhm. Já jsem tady zabil pár nepřátel. No zabil, on si to uživil. Hele, tady je výbušný. Tady je tajem si, počkej, to má dynamit. Já? Ale to není moc nikam. Jo, jsou tady ty. Hehehe. Tady se dá propadnout dolů. Tak co, Bartucha? Tady je druhá zeď. Jo. Ještě moment, ještě si skočím. Tady jenom nějaký kyproky a můžeme vyrazit. Čeká, tady je další to. To je do té knihovny. Aha. Tak kde jste všichni? Ahoj. Můžu hodit hezky to... na konci dynamit, aby jsme všichni umřeli společně. Ne. Můžeš běžet do toho tunelu a to tě zabije. Tak tam běž, já to chci vidět. Tady jak končí koleje, jo, to nevím, jak ten vlak daleko dojede. Ještě life seat si vám. Už zkus. Můžete. Jestli už chcete co jít. Mám zkusit? Zabít se vlakem. To je jako tichlo. Kde jste? Vlezli jsme do toho tunelu. Ty vole, já to vám nechci jít. Je tunel nějaký dlouhej. Je. Už vás zabil vlak? Ne. A možná mám jednu zprávu, multiplayeru asi nezabijí. Počkej, to bych rád zjistil, to by něco zajímalo. Hele, neteleportuje nás to furt. Co když se teď vrátíme zpátky? Jo, taky mám zjistit. Hej, ty hry jsou s tím docela dobré, tohle je Duken 3D. Ne? Ale já jsem se dostal. Jo, vidíš, už jede vlak. Já ho slyším, já jsem totiž šel za vama, víš? Možná tam musíme být všichni, aby to jelo. Aaaa! Já už mě přejel. Ti to říkám. Já jsem bez věcí. Jo, bys nastavit, aby se nechávali věci u smrti. Po smrti. Ale to jak nejde, ne? Nebo? Ne, nejde. Všechno, když se chce. Už jede. Wow, to je hustý, vy běžíte dál. Tady jsou koleje. Ten vlak se teleportne zpátky. Mě nepřejel zatím. Oh, wow, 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 wow. Ten vlak se teleportuje vždycky zpátky. Kurva, na mě útočí netopýři, běžte do prdele.
Mám zapnout parohy. To je to za divnej secret. Počkej, já ti řeknu, Bartucha. Tak, poberte věci, já už do toho tunelu nepůjdu, nebudu riskovat, že mi tam něco zabije. Zabije tě tam vlak. No, radši, ne. Mám dynamit a mám brokovnici a to mě stačí. Už běžíme. Tady formím broky, mám 50 nábojů. A hlavně, že mám vidle. Já jdu s krátkou, kterou jsme tam tak pěkně udělali. No. Už běžím, Haši. Už jsem u vlaku. Můžeš to říct krátkou, já už jsem tam došel dřív jak ty a to jsem umřel. Já jsem umřel první nebo druhé? Ne, první. Tohle je dynamit za dveřma. Tak co, Bartucha? Jo, můžete.